Tak kdo ví, jak dlouho fungujete? Dva roky, akorát nám do toho skočil covid, takže se dá říct, že první oficiální fungování skupiny je vlastně teďko od října 2021. A tuším, že jsi toho chtěla arte? Chtěla jsem tam slovo art, aby to bylo trošku do umění. A zbytek už jsem nechala otevřený prostor. No, s tím, že mě vlastně napadlo flor, což je jako španělský květ. Takže jsem si říkala něco jako arte de flor, jakože květky umění, takže jsme na to nějak potom přeskupili do toho flor. Je to sloučení několika stylů, ale všechno to vychází z principu moderního, případně současného tance. Můžou se tam objevit i prvky baletu a jazzu, je to hodně otevřené. Zkusíme to. Kdo kam dojde, tam dojde. To se nemusíš úplně točit. A pak si řeknu. 6, 7, jdeme pod les a rod. Pase, zavříš, točíš. Chci říct, že Květka je naprosto úžasná lektorka. Hodně se tady s ní pobavíme. Všechno krásně vysvětlí, všechno je úžasný a hodně se mi líbí styl jejich choreografii, protože to je takový hodně jako procvičení s tou hudbou. Tady je nejlepší asi ta otevřenost a právě jakoby v toho tanečního stylu a vlastně je na tom nejlepší to, že tato skupina vznikla z kurzu pravidelného, že jsme se tak nějak sešli a zjistili, že chceme tančit a připravovat se na vystoupení, takže vlastně kurz už byl takovou skupinou. No mě kromě toho, že mě baví ten styl, tak mě baví, že vlastně se tady známe docela vlastně další dobu. A je to tady taková příjemná parta, člověk tady potká furt ty stejný lidi, mě to třeba strašně vyhovuje. A ta náročnost, že to je náročnější než na klasickém kurzu. Potom ty choreografie se mi jako líbí, že to je dost jako zvláštní, že jako tam jsou i věci, co jsem předtím vůbec jako moc neznala, nebo maximálně z nějakých videí, ale nic jsem jako takového nedělala. Určitě Květky choreografie a to všechno, co si na nás vymýšlí, že to opravdu není jednoduché. A pak tedy to, že mě děvčata velmi dobře tady přijala, teda doufám, že jsem tady služebně nejmladší. Tak